Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u dalšího dílu z tutoriálu, dneska si postavíme Stone lomeno Cobblestone generátor. Několik týdnů už si o něj píše Jakub Polnar, takže Kubo, tentokrát tutoriál pro tebe. Není na tom nic složitýho, já to nebudu dál okecávat, jdem se pát na materiál. No a co dneska budeme potřebovat? 51 nějakých stavebních bloků, já jsem zvolil obsidian, protože je tvrdší a určitě se bude hůř ničit krumpáčem, až budeme farmit ten stone nebo cobblestone, to už je úplně jedno. 2 čestky, 4 hopry, jedno jakýkoliv slep, já jsem zvolil třeba ten dřevěný, nehořící, to pozor. Potom tady mám trapdoor, jedno jaký opět, kýbl s lávou a aspoň 2 kýble s vodou. Můžeme začít, postavíme si takový obdelník 4x6, takže 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5, 6, no a celý to spojíme. Obdelník máme hotovej, teď tyhle ty dva bloky můžeme zničit, vím, že to asi pro vás teď bude trošku rána, protože jste to postavili z obsidianu, ale budíš. Dáme si sem takhle 2 čestky, hopr, který nasměřujeme do té čestky a další zbylý 3 už nasměrujeme do tohohle posledního. Další krok je hrozně jednoduchý, povyplníme si to tu a půjdeme o 2 bloky výš takhle dokola. Teď přijde na řadu půl blok, který si položíme takhle nad čestku, vezmeme trapdoor, který přijde naproti tomu půl bloku, bude se nám otvírat takto, no a ještě tady uděláme jednu věc, tady to takhle povyplníme. Pomalu, ale jistě se blížíme do finále, teď nebude nic jednoduššího, než to tady vyplnit vodou, tudíž dáme vodu úplně všude, aby nám tech stejkala takhle, koukám, že tady mě to teče momentálně někde špatně, takhle by tekla tím proudem sem, doufám, že tomu rozumíte všichni, mělo by to být takto, OK, no a teď už je jedno, kam vylejeme kýbl s lávou, ale ještě předtím si to tady takhle pozastavím a teď můžeme vylejt kýbl s lávou. Stone lomeno cobblestone generátor máme hotovej, aktuálně když to budeme kopat normálním obyčejným pickaxem, tak z toho budeme mít klasický cobblestone, takže takhle můžete stát, kopat až do haleluja a budete tady mít takhle cobblestone, pokud ale zvolíte krumpáč se silktačem, budete těžit normální stone, není na tom opravdu nic složitýho, je to mega jednoduchý, mega rychlý, kdo byste potřeboval jakoukoliv haldu, nebo prostě potřeboval hromadu stoneů, cobblestone a nechtělo by se vám to těžit někde v branch mineu, určitě bych zvolil jeden z těchto jednodušších, jejich hromady návodů najdete na YouTube, já jsem zvolil třeba tenhle ten, přišel mě mega rychlej, mega jednoduchý, klidně to zkuste, každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, určitě tady zanechte like, kdo jste tady novej a ještě tady nemáte odběr se zvonečkem, tak ho tady určitě zanechte, no a my se uvidíme u dalšího dílu, mějte se hezky a čus, ahoj! Hey.